Dosud pokaždý, co jsme pomakali něco chtěli, tak jsme jí to říkali textově. Psali jsme do chatu. A to funguje skvěle. Akorát do té doby, než nedokážu popsat to, co mám vlastně v hlavě. Někdy prostě vím to, co chci, akorát to nedokážu popsat slovama. Nebo někdy mám inspiraci prostě z jiného webu, kterou bych chtěl použít. A někdy bych prostě radši mluvil, než psal. Makali všechny tyhle 3 způsoby umožňuje. A dneska si je ukážem. První možností je Canvas. Je to takový kreslící plátno uvnitř Makali. Je to super, když třeba v hlavě máte představu o tom, jak chcete, aby ten web vypadal. Aby byla tady nějaká sekce, aby tady byly nějak poskládané karty, ale nevíte, jak to popsat slovy, tak to můžete prostě nakreslit. Stačí jenom takový jednoduchý náčrtek, pár obdélníků, pár čárek a Makali z toho docela fajnově pochopí celou strukturu stránky. Navíc si přímo na plátně můžete nechat vygenerovat obrázky, takže vlastně můžete zkombinovat vaši kresbu s nějakou vygenerovanou grafikou a pak to celý poslat do Makali a on to celý použije. Druhá možnost je nahrát obrázek jako předlohu. Třeba jste si našli nějaký web, který se vám líbí, udělali jste si screenshot a chcete něco v podobném stylu. Nebo můžete mít náčrtek na papíře, tak ho prostě vyfotíte telefonem a pošlete ho do Makali. Funguje to vlastně jako taková vizuální reference. Makali se podívá na to, co jste nahráli a bude z toho potom vycházet. A třetí možností je hlas. Vedle vstupního pole máme totiž ještě ikonku mikrofon. Kliknete na něj, začnete mluvit a Makali to převede na normální text. Pro někoho je totiž jednodušší popsat nahlas to, co vlastně chce, zvlášť když je to třeba nějaký delší popis a nechci všechno psát na klávesnici. Takže mimo psaní dneska máte 3 nový způsoby, jak Makali říct to, co chcete. Buď to nakreslíte v Canvas, ukážete příklad nahráním obrázku, anebo to prostě řeknete nahlas. A nebo je prostě třeba všechny zkombinujete. Třeba nahrajete nějaký screenshot a přidáte k němu textový popis. V příštím díle už fakt začneme stavět. Otevřem si úplně nový projekt a ukážem si, jak s ním pracovat úplně od začátku.